Kurva, tady to smrdí, jako kdyby se tady někdo uhonil k smrti. Každopádně, dětičky, proč mi tady do prdela naskočila časová osa? Ty vole, ty to tak špatně natočil ten youtuber tu kouřenou školku, vole. Kurva, já jsem retardovaný, kurva, já potřebuji si zatancovat. Mám nápad. Já vám řeknu jednu vtipnou historku. Když vám večer svědí prdel, tak ráno vám smrdí prst. To je logické. A já potřebuji, kurva, toho Frantu. Kurva. Ale já mám nápad. Víte, popravdě jsem tady schoval někde Frantův masturbátor. Já vám ho použiju. Já vám ho použiju najít. Kurva. No, do prdele, já jsem zombie. Potřebuji za zombie, ze zombie najít zombie. Kurva, je, tady je Frantův masturbátor. Ty vole, jak se máš? Je, ty idiot! Do prdele, já jsem požrlej. On si tohle vyčuchne, ne, ty vole, to je idiot, je. Nebolí břicho. Je, do prdele, mě padl s malým spod tablet, vole. Já tě tak nenávidím, kurva! Já jsem vyřešil záhadu století. Ty máš elektřinu v bambulce. Ty nemůžeš přirození. Ty potřebuješ... Ty šukáš bambulku. Nebo co to je, vole? Já mám pade hyperaktivní ruku, vole! Tak střípni už ty, žlutá chcanko. Já si povídám tady, Já si tady celou dobu povídám s jakým maňářka. Kurva. Já jsem někdo, ty jsi hovno a po sebe pusat se. Kurva, cipňuš. Pohladíme ho pěkně, František šťastně zaštěkne. Podrbem ho na uších, František slastně budí smích. Výtečně, výtečně. Vtípneme ho do nosánu, František kňučí v tu ránu. Co? Co jakýho do nosánu? Za ocásek zatahám, zařvu jako pavian. Cože? Kopneme ho do zadku, upí beží pospátku. A drž ho bohu. A když je Franta unaven, kurva ty hnusnej zmrde, proč mě chceš zabít, kurva, ty vole, můžeš držet tu zhubu, když tě já tady zpívám písničku o tobě, o tvým druhým já. Co jsem to právě řekl, boj? Kurva, ty zastrčím ruku do análu, ty já to uškrtím, ty čvině. Ovládám tě. Zase ta časová osa, vole. Jsme retardovaní. No, vidí, honím si prst, vole. Kurva, co to je, vole? To... Ty mi to... Taková čurákovina, ty vole. Ty vole, to je tlučnosti, vole. Kurva, řeždi na mě tupě žíra. Zoru temná díra. Poznám tedy, peřez nás dítě, tam nepochybně něco schází. Vezdi, byl Vega Inkubusy, to bys nedrabe! Velký peřez ocelový, mám tedy... Co mě srovnat vás Vega Inkubusem? Já jsem Michal. Vega Inkubus je nejlepší a nejpopulárnější youtuber. No to piči, mám to žijeme, vole. Ty vole, to je sračka. Kurva. A to dámy a pánové, to je taková idiotina, že tady hraju, vole. Ty vole. Ta zeď, vole, je vzdurená. Kurva, mě už to vole. Ty vole, čo to je, vole. Do piči. Franto! Proč? Já mám...
já mám nápad. Jaký zase máš nápad? Já si tady stoupnu a vychčil se. Podívej, už chčil na řeč jako správný Michal. Tady je tak krásně správný Michal tady. Jo, vyndán jeho. To je buzerant, ty vole. Ty pišťo, ty vole. Já jsem žhulenej. Ty jsi žhulenej. Ale já nejvíc žhulenej. Čeho? No prdele. Já si tady rozkročím a... Kurva. No tak, Michale, předvěd nám ještě ten DJský vystoupení, takovou tu dobrou věc, kterou si nám sliboval. No vidíš, že jsi se vzpomněl. Tak dámy a pánové, já mám pro vás dnešní nejlepší a nejpopulárnější písničku. Mm-hmm.